Tak já jsem strašně rád, že tiki-taka za 3 roky se stala takovým fenoménem, že opravdu všichni vědí, co to je za pořád. Jsem strašně rád, že strašně moc hostů, který do toho pořadu chodí, tak se vzdávají i nároku na honorář. A jedním z klíčových lidí v našem pořadu je Vláďa Šmicr, který vlastně ten honorář si nevzal vlastně skoro nikdy. Takže toho si strašně vážím, protože vlastně jiná takováhle celebrita sportovní, zároveň jako bavič, úspěšný kluk a strašně fajn parťák, tak druhý takovýhle kluk se těžko hledá, takže jsem za ně strašně rád, že v tom pořadu je. Na co využijete ty prostředky, které jste tady dneska dostali? Na cvičící přístroj, je to vlastně takovej závěs, který můžu vlastně být na 4 a vlastně v polohách, kterých normálně nemůžu být.